Vcházíme společně do času štíra. Z toho astrologického hlediska jde o čas vcítění se do něčeho velmi hlubokého, co každým rokem právě v tento čas je pro nás aktuální. Konkrétní téma samozřejmě každý rok může být jiné, ale to, že ho prožijeme nasyrovo a nahluboko a úplně až do dna, to bývá každý rok společné. Druhá polovina října je spjata s pomalým vstupem do přezimování. Barevné listy definitivně opouští stromy a zůstáváme uprostřed usínající přírody a drsné a chladné a jsme tam sami. Letos bych čas štíra vzala z pohledu, který tu je každý rok, ale ne každý rok si ho uvědomujeme. Jsme schopni v té opuštěné odhalenosti, syrovosti podzimu, schopni se vcítit do sebe. To, že jsme nuceni se zahalit do tepla, na chvíli se uvelebit v tom přezimování, to každý nese jinak. Někoho to těší, někdo se na to dokonce i těší. Pro jiného je to ale děsivá zkušenost a nemá rád tenhle dušičkový čas. O čem se nyní můžeme dozvědět? Bude nám velmi dobře dělat ten utržený čas pro sebe samé, ta chvíle, kterou si prostě ušetříme, a to zejména tam, kde cítíme, že na sebe máme zoufalý nedostatek času. A právě když tuhle potřebu uspokojíme, když se zastavíme, tak uvidíme, že jsme schopni se na sebe nacítit, jsme schopni něco o sobě v tento čas zjistit a v něčem si ulevit. Ale to, že máme pocit, že nám to třeba předtím nešlo nebo roky předtím nešlo, možná bylo právě tím, že jsme se neuměli fyzicky nebo mentálně zastavit na místě. Alespoň na chvíli. Že jsme pořád byli v hluku a chaosu. Dá se říct, že v tuto chvíli jen zastavení se v chaosu, nebo spíše z chaosu, a zastavení toho větru v hlavě bez myšlenek, ten stav bude velmi vítaný. A co nám přinese, to už záleží na každém, ale jako by si tělo i duše chtěla na chvilku odpočinout, a letos obzvlášť. Dobře nám půjde uvědomit si to, co máme. Možná v chaosu poslední doby si moc neuvědomujeme, že máme vedle sebe nesmírně cenné věci, lidi a situace a výsledky a všechno, že máme být nač hrdí a máme se kde svěřit, kde se uvelebit, kde si udělat dobře. Pozor na to, aby pocit nespokojenosti nebo strachu z toho přezimování a té zimy obecně nebyl způsobem, jak se něčemu vyhnout, aby ten strach a ta nepohoda nebyla způsobena tím, že si jenom strašně moc chceme prodloužit léto. Nebo něco, co nemáme. Ale on už ujel vlak a je potřeba to přijmout. A hlavně ten podzim je taky tak krásný. Takže v takovou chvíli můžeme věnovat energii tomu, že budeme hledat krásy na tomto čase. Poslední oblast máme být ve vztahu k sobě ochotní k nepatrným posunům, větším, menším, maličkatým, díky kterým uvidíme sebe v novém světle. A to považuji za nejzásadnější. Všechna podzimní štíří rozjímání zkuste tento rok navést tímto směrem. Trošku jinak. Přijde mi trošku zvětých kolejí. Vezměte do rukou své zkušenosti, co umíte, co máte vyzkoušeno, odžito,
a pak něco, co je tu nové. Protože tady se vyloženě připravuje letos půda pro něco nového. Je to něco ještě ve fázi příprav, proto možná v tuhle chvíli taky tak možná znuděně stojíme na místě nebo si něčeho děsíme. Může to tedy být způsobeno i tím, že je před námi nějaká změna, ale ještě není vidět, ale je to tam, je tam to něco nové, co nás vyrazí z těch kolejí a něco pěkného nám přinese. Tak odpočívejme, hřejme se, cítíme ty emoce, ctěme je, protože brzy nebo později přijde čas, kdy svou moudrost, které se nyní dotýkáme, vezmeme a uplatníme v praxi. Když se ještě na závěr podívám, co má být výsledkem, jistota, stabilita a jakési napravení svého života tak, aby hezky fungoval. No, tak to na závěr je docela pěkná informace. Tak ať projdeme tím časem štíra co nejlépe. Přeju vám krásný čas.